Ten Noja. Ne, tak Stegen. 90. Co pod ním? Ježišmarja, z toho mě bolí oči. Ty kokos. Tak to jo. Lohohohohohoho. Kamu, jako není nic vidět, no, na tom SharePlay do hajzlu, ale... LOL. Čo ti jebe? Tak asi W, no. Když ne, malý rating. Už ne, rating má taky dobrý. To je dobrý pool, no, to je taková remíza, no. Pěkně, kámo. Ano, to je maestro Kimpembe. Mají dobrý ratingy, ty vole, 8 sedmičky, 2, 8 7, 3 8 sedmičky, 1 5, 1 6, 8 9 a 90.